Už po druhé se agentura ESO Music Production zasloužila o to, že si v Praze dali dostaveníčko zpěváci a zpěvačky z celého světa v rámci festivalu Universe Talent 2000. Zatímco loni se festival uskutečnil ve velkém sále pražské Lucerny, letos se hudební dění odehrávalo v hotelu Pyramida a koncert přenášel v přímém přenosu Český rozhlas Radiožurnál. Organizátoři festivalu, který svou tradici teprve buduje, mohli být potěšeni zájmem interpretů, který se oproti prvnímu ročníku znatelně zvýšil. Letos se přihlásilo vlastně z celého světa necelých 200 soutěžících, což je přes 100% nárůst. A všichni jsou na tom tak dobře, že nemám strach, že by to špatně večer dopadlo. Koho favorizujete pro dnešní večer? Nedovolím si favorizovat vůbec nikoho, protože opravdu jsou všichni na stejné úrovni. Festival Universe Talent i pořádající agentura ESO Music Production je členem mezinárodní festivalové organizace FIDOF. Před festivalem proběhla v Praze konference této organizace. Chci vlastně udělat jakýsi holding festivalů v celém světě, který by čítal 10 až 12 festivalů, které by se sloučily, měly by stejné podmínky, účast by byla pouze pro zpěváky do 30 let. Aby jsme podpořili vlastně mladé talenty a pomohli jim a samozřejmě sehnali reklamního partnera nadnárodní velkou společnost, která samozřejmě se nechce zabývat malýma festivaly, regionálníma festivalama, šla by do velkého nadnárodního holdingu festivalového. Přestože už loni byl zájem o festival ze strany médií značný, letos se ještě prohloubil. Kromě zástupců domácího hudebního tisku se o festivalu referovalo i do zahraničí. Tak je tu srbská televize, je tady bulharská televize, jsou tu i nějaké rádia, slovinské rádio, samozřejmě jsou tady vyslaní reportéři, to druhý ročník, takže nemůžeme očekávat velký mediální ohlas, ale pomalu se ta věhlasnost šíří. A myslím si, že každý rok to bude lepší. Pestrému zastoupení interpretačnímu odpovídalo i složení poroty. Mezi 11 porotci byli jen dva domácí, zbytek přijal z celého světa. Já si myslím, že je strašně dobře, že se takové festivaly pořádají. On tady kdysi byl, takový mezinárodní festival potom dlouho nebyl. Myslím, že zbytečně jsme tu tradici přerušili, protože když se člověk třeba podívá na festival v polských Sopotech, tak to je festival, který má dnes obrovské renomé. Sanremo, které trvá už déle než 50 let, má obrovské renomé. Tak si myslím, že by se tady mohla zrodit jakási tradice, že by mohly se tady narodit nějaké hvězdy. Well, it's not going to be all that difficult because we have already met as far as the jury is concerned and we have decided that we will not vote for our own country. That means I cannot vote for any of the two singers from Malta. Yeah, I think so. You seem to have a lot of sponsors already, but I think yeah, there's obviously some great new talent coming from different countries, and it's very important that they're supported by the music industry as well, because we're hearing some great songs, and if the winner or anybody can go and have a hit record of one of these songs, that's the best sponsor. Zatímco porotci se mohli na večerní koncert v klidu připravit, interprety čekali během odpoledne ještě zvuková a generální zkouška. Po nich už bylo opravdu všechno připraveno na nastávající hudební klání. Dámy a pánové, dobrý večer. Dobrý večer. Tahle znělka zahájila druhý ročník Mezinárodního festivalu populární hudby, druhý ročník festivalu, který má název Universe Talent Praha 2000. Předsedou mezinárodní poroty je pan doktor Miloš Skalka, šéfredaktor časopisu Melodie a editor měsíčníku Beaumont. V porotě dále zasedli Luděk Malár, Dolores Moreno, Norman Hamilton, David Stark, Linda Coben, Mare Meloni, Dono Cvetkov, Hemdy Hemdy, Bessie Argiraki a Mero Kececioglu. Po představení porotců pak nic nebránilo tomu, aby dostala zelenou hudba, konkrétně první host večera. Dámy a pánové, Honza Bárta! Zábojem a já tu jsem. Neusínám, když moří žvíčka, jak do tvých snů se vloudit mám. Chtěl bych málo mít, je víc než nic, tak mi nastav plíc. Je to zvláštní příběh, co skrývám, ať lečí zpráva dále, ať nezastaví čáry. Se chystají nové věci,
a zároveň s tím prostě vyjedou ty starý, který se nachystali, ta deska, která je natočená a tak dál, takže výjíždí single. Po těch festivalech byl jsem na Maltě, byl jsem vlastně na prvním ročníku Universe Talentu, no a vypadá to tak, že se ještě chystám na pár festivalů, že udělám. Je to celkem náročný ty festivaly, takže jezdit se tam každý měsíc určitě nedá. Teď ale pojďme k soutěži, která je před námi. Máme 11 soutěžících. Představím vám soutěžící s číslem 1. Zpívá od 13 let, pochází z muzikantské rodiny. Její první album jí vyšlo už v roce 1995. Jmenuje se Alexandra Kovač a je z Jugoslávie. It's an advantage. I'm used to being first in all the competitions, all, you know, all the exams that I had in school. I was always the first. So this is great. And it's more relaxed when you're first, you know. It's like I don't have to wait, I don't have to be nervous or anything. I just go sing and do my stuff, you know. Jugoslávská zpěvačka Alexandra Kovač. A hned se vydáme do další země. Vydáme se tentokrát do Azerbajdžánu. Dívka, která přijde teď, se narodila v roce 1978, narodila se v Tbilisi, už vyhrála několik festivalů a i dnes jí budeme držet palce. Jmenuje se Manana Džaparidze a je z Azerbajdžánu. Lying over nations, over countries, making endless wars of no words, setting silly laws and drawing Знаете, я думаю, что это, во-первых, доступнее для всех, если бы я исполняла на другом языке, то есть на собственном языке. Я думаю, что было бы меньше ясно всем слушателям и, конечно, членам жюри. Это все, конечно, я предусмотрела заранее. Soutěžící číslo 2, Manana Džaparidze, Azerbajdžán. Teď přijde první muž. Muž velice sympatický, už na zkouškách tady vzbudil veliký ohlas, a to nejen u personálu tohoto hotelu, ale i u dívek, které jsou v soutěži. Narodil se na Maltě, zpívá od 9 let, zahrál si v několika muzikálech, ale jeho zatím největší role je jedna z hlavních rolí v muzikálu Bídníci. Dámy a pánové, přichází soutěžící s číslem 3, Fabrizio Faniello, Malta. I mean, music is always music. I mean, my voice is
it's a tenor, okay. Right now I'm trying to do pop music, but then of course if there is a main role or even a chorus role for a big musical in West End, I would be glad, of course. Tohle píseň Change of Heart, se kterou soutěžil soutěžící číslo 3 Fabrizio Faniello, který reprezentoval Maltu. Soutěžící číslo 4 je z Rumunska a jmenuje se Dana Mihailescu. Always when I'm competing, I have this nervous, you know, I'm nervous. Jsme slyšeli 4 soutěžící dnešního večera, to byla soutěžící s číslem 4, Dana Mihailescu, Rumunsko. Zpěvačka, která přijde teď za zpěvácký mikrofon tady na pódiu hotelu Pyramida, pochází z Anglie, kde také žije, ale na Universe Talentu roku 2000 tady v Praze bude reprezentovat Holandsko. Dámy a pánové, přichází Wendy Jamieson, reprezentantka Holandska. Will your lunch with through my soul? Don't let it happen to us. Oh no. Don't let it happen to me. No easy way to say what I gotta say. Don't let it happen to us. Oh no. Don't let it happen to me. Hug to each other in freedom's name. I have been a songwriter for more years than I've been a singer, and the choice was made for me by my very good friend and hopefully collaborator in the future, Mr. Peter Van Best, who is with me tonight. So I had no choice, but it's always a delight to perform. Čeká nás zpěvačka, která je teprve 16 let. Až ji uvidíte, ani tomu nebudete věřit. Studuje státní uměleckou univerzitu v Kyjevě, jmenuje se Irina Stoliar a je z Ukrajiny. Горжусь тем, что я, во-первых, представляю свою страну, Украину. И мне очень приятно все же, что я именно самая младшая, потому что тут собрались очень много профессионалов, и для меня очень интересно послушать, как работают профессионалы. Поэтому для меня это большой урок. To byla teprve 16-letá zpěvačka z Ukrajiny, Irina Stoliar. To byla soutěžící, která pro dnešní večer dostala číslo 6. A teď přijde na řadu druhý dnešní host. Tím prvním hostem byl Honza Bárta, načal nám celý dnešní večer. A tím druhým hostem
bude zpěvák, který žije v Los Angeles, pochází z Brazílie, je producentem, skladatelem, textařem a jak už jsem říkal, i zpěvákem. Dámy a pánové, George Pretty. Poxa, como foi bacana te encontrar de novo, curtindo samba junto com meu povo. Você não sabe como eu acho bom. Lá, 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 lá. Eu te falei que você não ficava nem uma semana longe deste poeta que tanto te ama, longe da batucada e do meu amor. I wanted to come last year, but I couldn't. Just it's my first time here. I just wanted to participate, and it's a new festival, so I wanted to be. Vrátíme se zpátky k soutěži. Čeká nás soutěžící s číslem 7. Je to zpěvačka, kterou už asi znáte. Je to zpěvačka, která bude zastupovat Českou republiku. Je jí 19 let. Je to žačka profesorky Lídy Nopové na Státní konzervatoři v Praze. Je to vítězka festivalu Zlín Talent roku 1999. Bude zpívat písničku, která se jmenuje Já doufám, kterou jí napsala její kamarádka a kterou si ona otextovala. A ta zpěvačka se jmenuje Markéta Vítková. Když máveš křídly, láska je tam a já tě užívám a cítím tvůj žár. Pokoj plný touhy tíží, tvůj hlas do mých snů se vblíží. Kdo mě bude mám pouze přání, abych si neudělala ostudu a vlastně pojímám to jako takový soukromý koncert pro mé přátele, protože když slyším tu konkurenci, tak je mi špatně. Dámy a pánové, teď přijde soutěžící, který má číslo 8. Už má diamantovou desku, několik zlatých a několik platinových alb. Vydal celkem ve své kariéře už 7 alb. Jednou z největších hvězd bulharské populární hudby. Dámy a pánové, přichází zástupce Bulharska, George Christoff. I can never live without you. I was lonely till I found you. You're my destiny, my endless love. I don't have ambition. I like music. I like sing. I wish this festival joy and happiness. Autor hudby, autor textu, zpěvák George Christoff, Bulharsko. Čeká nás zpěvačka, která se vylosovala číslo 9. Zpěvačka, která hrála v 9 muzikálech, zúčastnila se také 2 festivalů v Itálii, reprezentovat bude Maltu a jmenuje se Martes Tanti. We will
Well, I think the first of all, the friendship, new friendship, and another experience in my career, in my singing career. Basically that, I'd be happy if I win. V roce 1994 zpěvák, který teď přijde, natočil své debutové album. Je to zpěvák ze země, které se přezdívá Smaragdový ostrov. Dámy a pánové, přichází soutěžící číslo 10, reprezentant Irska Garrett Wall. Yeah, I mean, for me, I love music with energy, dynamic energy, and I've always loved rock bands, you know, and this is my music, and it's, you know, I like playing with a band, rocking, but the song is very important. The melody and the song are really important, but I like rock. Thank you very much. Garrett Wall, Irsko. A my se dostáváme k poslední soutěžící Universe Talentu roku 2000. Je to dívka, která je z Rumunska. Hned jak přijde, pochopíte, proč má číslo 11, i když je to podle italského číslování. Dámy a pánové, Monika Angel, Rumunsko. If your love was just a foolish lie, I don't know why my soul is crying. How could I accept it is the end? How to defend my dreams so true? The music is the ambassador around the world, and it doesn't matter your religion, where are you from, your color, and everything. Music is an international language. Pánové, viděli jsme, my tady v sále, a slyšeli jsme my všichni, i vy, kteří teď posloucháte přímý přenos Českého rozhlasu 1 radiožurnálu, 11 soutěžících, ať už zpěváků nebo zpěvaček. A slyšeli jsme 11 soutěžních písní. Máme za sebou soutěž, teď už nás čeká jen vyhlášení vítězů. No a tu dobu, než se nám poroty vrátí a než vyhlásíme dnešní výsledky, nám vyplní poslední dnešní host. Dámy a pánové, přichází Jiří Korn a společně s ním jeho Company. Never know how much I love you. Never know how much I care.
When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. Listen to me, baby. Hear every word I say. No one can love you the way I do, 'cause they don't know how to love you my way. You give me fever. When you kiss me, fever. When you hold me tight, fever. From the morning, fever all through the night. Sunlight's on the daytime, moonlight's on the night. My eyes light up when you call my name, 'cause I know you're gonna treat me right. With my soul, I love you. Take this heart away. Take these arms I never used. Just believe in what my lips have to say. You give me fever. Through the sizzle, what a lovely way to burn. What a lovely way to burn. What a lovely way. Dámy a pánové, to byl poslední host Universe Talentu v roce 2000, Jiří Korn. A budeme vyhlašovat výsledky. Cenu diváků získává reprezentantka České republiky Markéta Vítková. Prize of the audience, Markéta Vítková. Předáme květiny. Předáme také cenu Metaxi. Dámy a pánové, cena novinářů Manana Japaridze. Vítěznou píseň zpíval soutěžící s číslem 10 Garrett Wall. Vyhlásíme cenu pro mladý talent. Tuto cenu získává Irina Stoliar. A teď hlavní cena FIDOF. Tuto cenu získává Fabrizio Daniello, Malta. Vítězem Universe Talentu 2000, the winner of Universe Talent 2000 is Georgi Christov from Bulgaria. Bulharský zpěvák Georgi Christov. Předání všech cen si soutěžící ještě společně pod vedením vítěze festivalu Georgi Christova vystříhli jeho soutěžní píseň a celou parádu měli za sebou. Někteří byli zklamaní, vítězové však pochopitelně zářili spokojeností. I'm very happy. Yeah. Very happy because for me this very big success. Very happy. Very happy. I'm very surprised, you know. I came here to have a good time and enjoy Prague and make some friends, and last thing I expected was to win, so it's a real bonus, you know, it's an honor.
Po skončení festivalu už čekal všechny zúčastněné slavnostní raut. Hlavní producent a mluvčí festivalu Luděk Malár i ředitel a moderátor celé akce Martin Hrdinka si mohli oddychnout. Musím říct, že hodnocení bylo tak strašně těžké, že po první polovině jsem si myslel, že snad nedám, že doporučím porotě, aby jsme ani nevyhlašovali vítěze, protože to bylo tak vyrovnané a všichni byli tak na vysoké úrovni, že jsem měl strach, že někomu ublížím, ale nakonec porota nějak rozhodla a opravdu ta kvalita byla velmi vysoká. Já jsem spokojen, no. Já myslím, že asi je tak 100% nárůst oproti prvnímu ročníku, teď v tom druhém ročníku. No a doufám, že to půjde dál, že třetí ročník bude ještě úspěšnější. Třeba je to vidět na mezinárodní porotě, kdy třeba loni byly jenom 4 mezinárodní porotci, nebo 4 porotci z jiné země než České republiky, ostatní byli Češi. A letos už vlastně byli jenom 2 Češi a všichni ostatní byli ze zahraničí. Takže to mi jako dodává víru v to, že to bude příští rok ještě lepší. Máte už v hlavě, jak bude vypadat třeba ten příští ročník za rok? Příští ročník, ještě jsem nad tím nepřemýšlel. V každém případě já doufám, že bude minimálně na té samé úrovni jako letos. Dřív, v loňském ročníku jsme přemýšleli o tom, že bychom pozvali zahraničního hosta, ale po letošní zkušenosti vlastně chceme ukázat zahraničním partnerům naše umělce, takže zase zvolíme určitě českého hosta i příští rok. Druhý ročník hudebního festivalu Universe Talent 2000 naznačil, že tato akce má rozhodně na čem stavět. Můžeme se tedy jen těšit, s čím přijdou organizátoři tohoto setkání hudby z celého světa za rok.